Čau, my jsme Tatran Střešovice. Ahoj, my jsme Acema Sparta Praha. Tohle je čtvrtfinále Live Sport Superliga Penalty Shot Battle. Jdeme na to! V pravdě jsem čekal, že přijde Jirka Karny, ale bohužel se nemohl zúčastnit, což mě osobně hodně mrzí, protože je velmi šikovný na nájezdy. Myslím si, že Pepa Juha nebude úplně lehký na nájezdy, taky je šikovný a myslím si, že to bude velice těžké. Na posledním reprezentačním kempu jsme se s Martinem Benešem ještě setkali při jeho ukončení reprezentační kariéry, takže už tam byly nějaké narážky na tuhle soutěž a určitě jsem se nějaký nájezdy už vyzkoušel. Jo, tak já jsem stejně říkal, jsem rád, že tam je zrovna Tom po mně. To fajn kluk, dobrý golman, ale rád bych ho ještě v letošní sezóně potrápil a tady v té challenge ho porazil, aby to nástupnictví po mně mělo třeba příští rok. Navázat na Karase není si jednoduchého, protože lepšího frajera na nájezdy v Čechách nemáme, ale budu se do té pozice snažit popasovat co nejlíp. Jedeme si s tebou normálně 5 nájezdů na každou stranu. Domácí je Tatran, takže si vybíráš pana nebo Oreo? Pana. Oreo. Jeden první. Hodně štěstí. Taky. Tak pohodka na čel. Krásný to, krásný. Pojď, Beneáši. Jo! Ty to umíš. Yes. Úžasný tohle. Ty, zavřeno, wow. Zavřeno. Vždycky to mé. Za zápas. Dobře, díky. Hej, vole, mě to nahrává. Hej, vole, mě. Vyťaznu. Tak těžký souboj se Spartou. Sparta kvalitní tým a Benny. Benny super golman, takže těžký. Vystál mě první nájezd, ale potom už jsem si věděl rady a vyšlo to, takže jsme moc rádi. Jsem rád, že jsem vychytal nulu. Takže minule jsem moc čermy se nepodržel, ale teďka jsem mu to pěkně vrátil, takže doufám, že se mi v finále se bude dařit obou. Tak naše ambice jsou určitě největší. S Tomem trénujeme ty nájezdy, máme to rádi, baví nás to. Takže určitě do dalších kol nejdem s ničím jiným, než vyhrát celou soutěž.